A máme doma bordel, a máme tam pořád, to už mi tak plno lidí psalo, je, vy tam zase máte vyšák na prádlo, já nevím, kam se ho mám strčit, <laughs> no, prostě není kam, je velkej, takže já ho prostě nemám kam dát, takže je v obyváku, no. Mm -hmm. <laughs> Že i Alice Bendová má v obyváku což na prádlo. Protože se ho nemá kam strčit. <laughs> <laughs> ano, miluji dvě smysly, nicméně. <laughs>